Takže ahojte, som späť u tejto skákačky. Som späť u tejto skákačky. Toto natáčam hneď potom pred tým dielom, čo môžete vidieť. Ale ja to vydám o niečo neskôr, lebo som rebel. Takže ideme. Oh shit, som prehnal. Je strieľacie deličko. A to s týmto. Aha. No ako zachrániť. Ty kokos. Môžem to streliť do nohy. Sekáček. Sa chvíľu pozrieť. Ideme to sem. Tak toto robia profesionáli. Jo. Tak ježišmaria. Nerob tady. Aha. To je profesionálne, co? Zase. Hop, hop. Ja som to dal. Kurva. Ty kokos. Ale to bol pekný kill. Tomu sekačku, kurva. Tomu sekačku gratulujem, že mi dal taký pekný kill. Je to sere? Počkajte, ja myslím, že niečo počujem. Počkajte chvíľku. Takže dámy a páni, som späť po tejto pauzičke. A no, bola to mamča. Teda nebola mamča. Nebola to mamča, bol pes. Mamča zrovnávam s obsom. Ja som pán. To je pekné. To som pekne dal. No a sa prisuniem, prepačte. Tak, new record. A teraz to šere, že to nie sú žiadne zvuky, že? Ahoj, ahoj, deličko. Ale na to sere, hľadím to zvuky. Má to série, prepačte. Poink, poink. O kurva. Som keď ten tam byl. Vy ste zlí. Tak, kama, jo. Teraz to nějak to vidí hore. Aha, tak tudí. Tudí. Tak tam jsem si tam. Do pošu. Hned vidím akt 5. Tam se mi vydáme. Takto. Akt 5. No tak jsme v aktě 5. 5. Je to Salvador, že já jdeš? Kalam, super. Nazdárek. Hop. Svedeš. Jo, a toto co je klíčo. Já je toto. Uj. Já. Tak kurva. Teď jsem tak pěkně. A on se to roztápila. Tu prodole, to tam to může. Se může? Počkej, není to toto, si myslím, že zase. Já se bojím, že je. Je toto. Znamená, že spravím věc. Zarek, ahoj. Super, jsme měli. A to dělo furt po mně může jít. To znamená, že furt mě může zabít. Ale já nepodarilo se to. Juhu! Tak jdeme. Oj, jump! Aha. Tak. Mal tam ještě jednu, no, hoveda. No, co si myslíš? Aj, kurva. Víš, čo spravím? Jsem rebel, jedu trochu jiný level. Aha. No, tak dobře spravím teda. Úplně. A? Dobře spravím. Au. Kurzník. Aha, dobrý. Mám už to 4 minuty, to nie je moc. Zatiaľ a zatát. No, môžu řeknout zatát. Môžem. Ja musím srod, no tak ľudí. Fail to fuck. Tak, a Ach jaj. Už nemám žádný rank, to je zlé. Moč. Zlé. Moč. Počkaj. Yes. Ja som to dal. Tak sa to má robiť, dámy a páni. Tak, môj skill. A ti do zici.
vyhrál. Ty máš jít, tebe čuj. Uí! Ahoj. Checkpoint, keď sám vyhrám. Tak to je druhé videjko, ale vydám ho až zajtra. Teda vlastne pro vás to vidím dneska. Takže to keď som hodiny, jo, teraz to bude s kľúčoma. Jo, tak to je nepríjemná prekážka, tam, lebo nad tým je akt 7. Na ďalší video si dáme akt 7, 8, 9. Jo, toto! To je dobré. Na ďalší si dáme akt 7, 8, 9. Počkej, dáme si ďalší, aha, akt 7, 8, 9. A potom pôjde Vexation. Což je kurva ťažké. Nebudu vám říkat proč za tak, lebo jste to ještě neviděli. Tak, to jsme dali tento klíč. Můžeme dát znova, ale mně se to nechce teda. To se to s tím objeví. Jdeme na tento klíč. Jako ich je nekonečně tam prostě, že jo. Tak, já si jasně na tento klíč. Ten se mi zdá ještě celkom ľahký vtedy. Keď jsem to robil. Teda keď jsem to hrál, nerobil. To piče. Já jdem na tento klíč. Jdeme další. Musí se na tento podívat? Jo. Je ľahký. Ty byla úplná ostrávka. Au. Ne, já jsem to měl. Ale dobrá ostrávka, ty kokos. Tak, já jsem to pomalu neslidujem. I'm slider. Motherfucker. Tak. Hop, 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 hop. Můžeš ještě na tento? Tady. To hore či dole? Pojď to dole. To není moc příjemné. Hop, hop, hop. Tak ještě tak se budu dva, takže půjdu na tento byl tiež ľahký. A prepáč, že som sa tak stíchol, lebo toto je horor. To je honor. Som neměl, že? No, já som borec. Co jaká je to? Necháme si hlubičku u mě. Čekáme se dostatečně, ne. Ne, nenecháme. Uí, au. Uí, au. Ne au teda, ne au. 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 Ty kokos. Juhu. Nejdeme? Takto. Au. Hey, what the fuck? Kat. To bylo úplně dobré. Kat. Au. Aha, to je dobré, počkat. To jde úplně pohodičky. Perky. To je dobré, počkat. To jde. Jdem na to. Ale až hore to spravím. Juhu, okay. I have got okay. I have got okay. I have got okay. Yeah. Takže získali jsme klíč. Ideme počkat k sedmičke, k aktě 7. Tam zůstaneme za chvíľku. Kurva, no to je dobré teda, že? No a tak vzduš u dalšího videjka, teda než vydané. V dalším videjku už vás budu zdravit novým pozdravem, takže máte se na to čestit. Au.